Tak nyní po zákazu vykonávání evangelického náboženství a po vyhnání jeho pěstitelů veřejně trvá v Čechách jedině ta bohoslužba, která je upravena předpisy Římské stolice a jenom v skrytu rozptýleně na tajných místech se scházejí jakési chabé zbytky stoupenců náboženství evangelického. Kromě toho těm, kteří násilným způsobem byli ze země vypuzeni, je na věčné časy zapovězeno vrátit se do otcovských končin. Takové svědectví podává o pobělohorské době jeden z exulantů, mistr Pražské univerzity Pavel Stránský ze Zabské Stránky. Bitva na Bílé hoře měla dalekosáhlé důsledky. Z historického hlediska se tyto následky jeví dokonce ještě mnohem závažnější, než se mohlo zdát v okamžiku, kdy poslední zbytky stavovského vojska ustupovaly ve zmatku z této pláně za Prahou a kdy také král Fridrich Falcký opouštěl spěšně hlavní město Českého království. Poražení snad ještě mohli doufat, že jim Štěstěna ukáže vlídnější tvář a že zvrat na bojištích přivodí i změnu v politických poměrech, ale nestalo se tak. Zneuznaný a zavržený král Ferdinand II. Se vrátil na český trůn a to nevěstilo pro nekatolíky vůbec nic dobrého. Byl to muž bigotně zbožný, hluboce oddaný katolické věci. Vládce, který byl bytostně přesvědčen, že nejvíce prospěje svým podaným, přivedl je zpět dolů na římské církve. Bez ohledu na to, že oni sami po ničem takovém vůbec netoužili. Po vítězství katolických oddílů na Bílé hoře znělo ve vídeňských chrámech Te Deum. Kazatelé zdůrazňovali, že k porážce povstalců došlo v den, kdy se při mši svaté čte z evangelia dávejte, co je císařovo císaři, co je božího Bohu. Poražení truchlili, vítězové jásali. Slavena byla Matka Boží, jejíž obraz v rukou karmelitána, Dominika a Jezu Maria měl přispět k úspěchu v bitvě. K její úctě byl později bývalý luteránský kostel na pražské Malé Straně zasvěcen Panně Marii Vítězné. Stejně tak i půvabný barokní kostelík na Bílé hoře. A Boží rodičce se poklonil i panovník Ferdinand II. Vykonal děkovnou pouť do Maria Cell, kde dal ozdobit zdejší posvátný obraz zlatou korunkou. S vyjádřením díků Matce Boží císař počkal až do doby, kdy si mohl být jist dokonalým triumfem nad povstalci. Do Maria Cell se odebral až po podepsání hrdelních rozsudků, které se měly vyplnit při strašlivém teátru na pražském staroměstském rinku v roce 1621. Vyhledáváním a zkoumáním vzbouřenců Ferdinand II. Pověřil mimořádný tribunál v čele s Karlem z Lichtenštejna, mužem, který se po Bílé hoře stal v Čechách faktickým vykonavatelem státní moci, zprvu jako nařízený komisař, později jako místodržící. Potrestání opozičních předáků bylo skutečně exemplární. Někteří museli vystoupit na staroměstské popravčí lešení,
jiným byla zabavena část jejich majetku nebo dokonce majetek celý a opět další byli souzeni v nepřítomnosti. Mezi tyto poslední náležel i jeden z nejvyšších vůdců stavovského odboje Jindřich Matyáš Thurn. Dne 21. června roku 1621 popravil pražský kat Jan Mydlář 27 českých povstalců. Většinu stěl mečem na dřevěném lešení, vystavěném před staroměstskou radnicí, zbývající oběsil. Popraveni tehdy byli 3 příslušníci panského stavu, 7 rytířů a 17 měšťanů. Před popravami nezapomněl Lichtenstein na důkladná bezpečnostní opatření. Ulice vedoucí na staroměstský rynek byly uzavřeny vojskem a 3 praporce kopiníků a mušketýrů se rozestavili kolem popraviště. V tento smutný den se uzavřely všechny městské brány a opevnění bylo posíleno děly v obavách před zásahem zvenčí. Podobný strach se však ukázal být lichý. Českým rebelům nikdo nepřispěchal na pomoc. Ostatně k zásahu v podobných situacích se hotoví pouze hrdinové romantických příběhů. Podle dobového zvyku přihlíželo krvavému divadlu četné publikum. Jako první byl na lešení přiveden Jáchym Ondřej Šlik. Doprovázeli ho 2 jezuité, kteří se už od svého příchodu do Čech v roce 1556 ujímali poskytování poslední útěchy odsouzeným na smrt, což dříve kněží nečinili. Šlik pocházel z věhlasného rodu, z bohatlého dolováním stříbra. Druhou obětí byl tehdy už letitý Václav Budovec z Budova, významný představitel jednoty bratrské, jenž měl údajně před popravou poznamenat: mé šediny, jaká čest vás očekávala, abyste mučednickou korunou poctěny byli. Bratrského vzdělance pak následoval voják, spisovatel, cestovatel, hudebník, renesanční člověk mnoha profesí, Krištof Harant z Polžic a Bezdružic. Jeho manželka Anna Salomena se nedlouho po Harantově smrti provdala za vášnivého odpůrce nekatolíků Heřmana Černína z Chudenic. A katolickou výchovu u jezuitů pak na přání matky i otčíma podstoupili také Harantovi synové. Katovu meči neunikl ani 86-letý Kašpar Kaplíř ze Sulevic, jenž stěží dokázal vystoupit na popravčí lešení. A popravčí meč srazil i hlavu rektora pražské Karlovy akademie, mistra Jana Jesénia, který provedl u nás první veřejnou pitvu. Jesénius tu nepikal za své univerzitní působení, ale za funkci stavovského diplomata. Po staroměstské exekuci se rozběhla řada dalších postihů, mezi nimiž převažovaly především konfiskace, tedy zabírání majetku přívrženců českého povstání. Z této akce profitovali katoličtí šlechtici i cizí ctižádostivci. Jedním z největších pobělohorských zbohatlíků se stal Albrecht z Valdštejna. Jehož dobře vedená a spravovaná panství podlehla snad podle principu božích mlýnů analogickým konfiskacím po roce 1634. Pacifikace českých povstalců se chýlila ke konci. Pozdější vystoupení Jindřicha Matyáše Thurna ve švédských službách a vpád Sasů do Čech v roce 1631 na situaci nic nezměnili. Na
Naopak úspěchy katolických armád podporovaly Ferdinanda II. Ve všeobecném rekatolizačním úsilí, které mělo slavit největší úspěchy zprvu v rakouských zemích, ale později i v Čechách a na Moravě. Už v letech 1621 až 1622 docházelo k zabírání nekatolických chrámů. Roku 1622 kníže Lichtenstein zveřejnil výnos proti nekatolickým duchovním, kteří nezměnili konfesi, budou muset odejít ze země. Téhož roku z panovnické moci přešla do rukou jezuitů také staroslavná, kdysi utrakvistická Karlova univerzita, a tovaristvo Ježíšovo ji počalo proměňovat k obrazu svému. Třeba však poznamenat, že toto katolické pražské vysoké učení si záhy dobilo vyšší prestiž, než měla dávná kališnická Karolina. Majestát na svobodu náboženskou, vydaný Rudolfem II., byl na znamení neplatnosti rozstřižen. Podle nedoložených zvěstí toto znehodnocení provedl sám Ferdinand II. Roku 1624 pak vyšel císařský patent, jenž povoloval pouze katolické náboženství. Tento výnos se zprvu vztahoval na panovníkovo bezprostřední panství, to jest královská města a statky. Nicméně po Bílé hoře počali všude působit katoličtí misionáři, kteří byli po roce 1624 řízeni reformačními komisemi. V těchto komisích měla světská moc právní záruky a moc duchovní zaručovala patřičnou odbornou úroveň. Poté nastala postupná obnova katolického náboženství, z části především v časech 30leté války vynucovaná násilně. Leckdy postačovalo, když byla v domech tvrdošíných evangelíků dočasně ubytována vojenská posádka. Trend, který převládal v Čechách 16. století, tedy ona tolerance z nutnosti, byl v třetím desetiletí 17. věku nenávratně pryč. Jeho definitivní konec znamenalo vydání nové zemské ústavy, obnoveného zřízení zemského, vydaného pro České království roku 1627, pro Moravu pak v roce následujícím. Vydání této zákonné normy umožnila nejen postupující cílená protireformace, ale především úspěch císařských vojsk, vedených tehdy Albrechtem z Valdštejna. Tak tento původně český bratr přispěl k vítězství katolicismu v českých zemích. A to v době, kdy svatá říše římská národa německého nebyla rozhodně nakloněna ústupkům svému císaři Ferdinandovi II. Obnovené zřízení zemské bylo skutečným převratem. Znamenalo především pronikavé omezení stavovské moci, o jejíž zastavení se kdysi pokoušel již Ferdinand I. Nová zemská ústava dále uzákonila dědičné právo Habsburků na český trůn, čímž se rušila dosavadní volba krále zemským sněmem. Za jediné povolené náboženství byla prohlášena konfese římskokatolická a němčina byla zrovnoprávněna s češtinou, čímž byla zrušena dosavadní preference českého jazyka. Práva českých královských měst na sněmu byla drasticky omezena, na druhé straně se však po dlouhé době na zemský sněm opět vracelo duchovenstvo. Mandát Ferdinanda II. Z července 1627 pak nařizoval všem svobodným obyvatelům Českého království buď přestoupit ke katolicismu, nebo odejít ze země. Podaní tuto volbu postrádali. Od nich se vyžadovalo přijetí katolické konfese. Část obyvatel se odhodlala ke konverzi, tedy změně víry.
jiní nehodlali zradit víru otců a odebírali se do vynucené emigrace. Mezi nimi byl známý učitel, teoretik pedagogiky, humanista a poslední senior Jednoty bratrské Jan Amos Komenský. Ale také litoměřický měšťan a historik Pavel Stránský ze Zápské Stránky. A právě on si poznamenal o pobělohorských konverzích velmi nelichotivá slova. Tehda bylo možno vidět mezi lidmi obého pohlaví a každého věku přeběhlíky k papeženským obřadům, jak rychle by vše vyučení v náboženství od bojovných harpí houfně padaly a mnichy poníženě prosili. V mnoha mluvných kázáních modloslužebníků byli tací lidé do nebe vynášeni, oč hlouběji dojíc na pekelného zatracování ti, kteří pevně setrvávali ve víře předků. Z historických pramenů lze zjistit, že se mnozí obyvatelé snadno podrobovali katolickému vábení podpořenému pompou okázalých slavností, které dokázali přilákat diváky. Kněží dovedli především přikázáních zápolit o duše věřících nebývalou měrou. Bohužel, zápas o duše neprobíhal jen na poli duchovním. Vojenská podpora mívala velmi často negativní účinek a působení hord drsných vojevůdců, jakými byli ku příkladu Don Baltazar Maradas nebo Martin Huerta, katolické věci neprospívalo. Nejednou proto budilo prudký odpor a vzpouru obyvatelstva i pohoršení v myslích katolických intelektuálů. V každém případě ovšem rekatolizační praktiky násobily utrpení, které přinášela probíhající 30letá válka. A svědectví podává sám Komenský. Vojsko již se blížící má zběsilý úmysl zahubit všechny obyvatele mečem a město jako kacířské hnízdo zahladit ohněm.